Dámy a pánové, vítejte u dalších videovýpisků z děpisů. Tentokrát se podíváme na husické hnutí a války, o kterých jsme už si dávno jedno video natočili, ale vždycky je co zlepšovat, takže jsme se rozhodli pro druhý pokus. Posuďte sami. Začít můžeme už ve druhé polovině 14. století. Bible byla poprvé přeložena do češtiny a lidoví kazatelé tak mohli snadno vysvětlovat myšlenky z písma i obyčejným lidem. Ti si najednou všimli, že se v Bibli píše něco trochu jiného, než co říká jejich katolický farář a že celá církev nefunguje tak správně jako kdysi. Někteří se začali ptát, proč církev hromadí tolik majetku, proč vlastní třetinu veškeré půdy, vybírá desetiprocentní daň z výnosů, takzvané desátky, a ještě si nechává od chudých platit za křty a pohřby. A kritizovaný byl taky prodej odpustků. Za některé hříchy totiž hrozlo věřícím dlouhé pokání nebo očistec, ale mohli se jim vyhnout díky odpustkům, které dostali třeba za návštěvu poutního místa nebo za modlitby. Poslední dobou se ale tyhle odpustky rozdávaly i za finanční příspěvek a to mnohým nedávalo smysl. No a důvěře v církev nepomáhalo ani to, že se jí pokoušeli vést dva nebo dokonce tři papežové zároveň. V Anglii tyhle církevní nešvary odsuzoval třeba oxfordský profesor John Wycliffe a jeho spisy pak přivezl do Čech Jeroným Pražský. Podobně u nás kázali Konrad Waldhauser a Milíč skromně říže, ale nejvíce do historie zapsal jeden z jejich nástupců, Jan Hus. Ten se taky inspiroval Wycliffem a o úpadku církve mluvil v pražské betlémské kapli. To si ale církev nenechala líbit. Prohlásila Husa za kacíře, vyloučila ho z církve, jeden z těch tří papežů zakázal bohoslužby v celé Praze a betlémskou kapli chtěl zbourat. Hus proto odešel z hlavního města pryč a bydlel na několika různých hradech, kde psal učené texty, takzvané traktáty. Hlavně o tom, jak je církev vzkažená a že Bibli si může číst i kázat kdokoliv, klidně i v češtině. Kromě náboženských traktátů se mu přisuzuje taky český pravopis. To je latinský spis, který je sice nepodepsaný, ale když ho v době národního obrození příhodně objevil František Palacký, prohlásil za autora právě Jana Husa. V tomhle textu byla poprvé navržena diakritická znamenka místo spřežek. Třeba č se tehdy psalo cz, jako v polštině, a hus místo toho navrhl c s tečkou, ze které pak vznikl háček. A nad dlouhé samohlásky se měly kreslit čárky, což vydrželo dodnes. Nebyla to změna ze dne na den, ale postupně si k tomu písaři a tiskaři našli cestu a zbyla nám už jen jediná spřežka, písmeno ch. Zase jsme se nechali unést lingvistikou, zpátky k dějepisu. Ještě za husova života se kolem něj začala tvořit skupina, která si říkala boží bojovníci, ale nepřátelé o nich mluvili jako o husitech. Jeden z nich, Jakoubek ze stříbra, zavedl přijímání pod obojí způsobou. To znamená, že se při mších přijímal nejen chléb jakožto tělo Ježíšovo, ale i víno z Kalicha, jeho krev. U katolíků přijímali víno jen kazatelé, u husitů teď všichni bez rozdílu. Podle latinského subutrákvé specie, se husitům říkalo taky utrakvisté a podle symbolického kalichu zase kališníci. To nedorozumění se třemi papeži se mělo vyřešit na koncilu v Kostnici, kam byl pozván i Jan Hus. Římský král Zikmund mu dokonce na cestu udělal ochranný glejt, aby se Hus nebál, že se na ně chystá nějaká bouda. Ochranná hůta, ale vypršela po příjezdu do Kostnice a protože se jednání mezi papeži nikam neposouvalo, začal se koncil věnovat Husovi. Za kacířství ho zavřeli do vězení a 6. července 1415 ho upálili. Stejně pak dopadl i zmíněný jeroným Pražský, husův přítel. Kostnický koncil jinak trval 3,5 roku a nakonec se povedlo vybrat jednoho jediného nového papeže. Byl to Martin V., sídlil v Římě a slíbil, že pro velký úspěch se budou podobné koncily pravidelně opakovat. Církev doufala, že upálením to všechno skončí, ale to se přepočítala. Husovy myšlenky se teď šířily ještě rychleji a ze začátku je podporoval dokonce i král Václav IV. Ale když mu papež a Zikmun začali hrozit křížovou výpravou, Václav dal od husictví radši ruce pryč. Husité se scházeli na kopcích pojmenovaných podle biblických míst nebo v některých městech, která více méně ovládly. V pražském novém městě proti něm král dosadil nové končely, ale ti se na novoměstské radnici moc dlouho neohřáli. 30. července 1419 tam totiž trhla skupina kalešinků pod vedením Jana Želivského a žádala propustit vězněné husity. Když končelé odmítli, husité je vyházeli z okna. To byla první ze tří pražských defenestrací. Když se tohle dozvěděl král Václav IV., asi ho ranila mrtvice a po něm měl korunu dostat jeho bratr Zikmund. Husická šlechta si ale vymyslela nesplnitelné podmínky pro jeho přijetí, takže Čechy byly několik let prakticky bez krále a Zikmundovi nezbylo, než se pokusit Husity porazit ve válce. Ta vypukne už za chvíli. Některé skupiny kalešníků byly mírnější, jiné to naopak brali hodně vážně. Nejradikálnější byli táborité, kteří si jako svůj tábor vybudovali město Tábor, nedaleko kopce Tábor, pojmenovaného podle biblické hory Tábor. Rádi ničili cokoliv, co patřilo církvi. Pálili kláštery i umělecká díla. Trochu mírnější byly orebité, kteří se scházeli na druhé důležité hoře Oreb. I v Praze existovalo několik skupin. Želivský vedl radikálnější usity, zatímco Jakoubek ze Stříbra patřil mezi ty umírněnější a vždycky se snažil najít kompromis. Aby to nevypadalo, že se tu na obrátili úplně všichni, tak je důležité říct, že na Moravě, ve Slezsku, v obou Lužicích i v Českém pohraničí byli pořád silnější katolíci. Přestože se tyhle skupiny husitů v čem slyšeli, na čtyřech bodech se shodli. Říkali tomu čtyři artikuly pražské. O co šlo? Za prvé, každý kněz může svobodně kázat obsah Bible. Za druhé, každý křesťan může přijímat pod obojí, tedy chléb i víno. Za třetí, aby kněží a měši šli příkladem, měli by se vzdát světské moci a velkého majetku. A za čtvrté, nejtěžší smrtelné hříchy je potřeba spravedlivě trestat. Tak teď už víte o husitství všechno, co potřebujete a konečně se dostáváme k těm válkám. K prvním střetům došlo už po defenestraci v roce 1419, ale pořádná křížová výprava proti husitům začala až na jaře příštího roku. Výpravu vyhlásil papež, vedl ji Zikmund a přidalo se k němu kolem 30 tisíc katolíků z Německa, Rakouska, Uher a samozřejmě i z českých zemí. Křižáci vytáhli ze Slezska na Prahu, kde se ale tou dobou usížděli husité z celých Čech a připravovali se na obléhání. V červenci chtěli křižáci dobít vrch Vítkov, který bránil sotva 30 Pražanů a táboritů v čele s Žižkou. Brzy jim však dorazily posily, a tak už i proti velké přesile katolíků zvítězili. Zikmund ale obsadil Pražský hrad, kde se nechal korunovat českým králem, přestože to většina národa neuznávala. Následující rok usité vyhrávali jednu bitvu za druhou. Dobili Vyšehrad, Chomutov, Beroun a další menší města a nakonec se katolíci stáhli i z toho Pražského hradu. Naopak velkou ránou byla pro porážka v bitvě u mostu. Teď ještě pár slov o Janu Žižkovi. Pocházel z Trocnova v Jižních Čechách a vojenské zkušenosti nabral ve válce Polska proti německým rytířům. Byl na zmiňované pražské defenestraci, stal se nejdřív vojenským hejtmanem táboritů, ale pak přešel mezi orebity. Od mládí byl slepý na jedno oko a během musických válek přišel i o to druhé. V mnoha bitvách využil vozové hradby, které byly obzvlášť účinné proti nepřátelům na koních. Velkou část jeho vojska tvořili vesničané bezpořádného vybavení, kteří bojovali vším, co bylo zrovna po ruce. Používali cepy, kosy, sekery, palcáty, praky a kuše, ale taky první střelné zbraně jako hákovnice a houfnice. A aby si takové vojsko udrželo morálku, mělo se řídit Žižkovým vojenským řádem, což znamenalo tvrdé tresty i za nadávky nebo hraní kostek. V roce 1421 se husité sešli na čáslavském sněmu, shodli se na tom, že Zitmundova korunovace neplatí a potvrdili si čtyři pražské artikuly jako svůj program. Pak se ale chvíli žádné velké vojenské akce nekonaly, husické svazy tak trochu zapomněli na společného nepřítele a začali bojovat navzájem mezi sebou. Žižka dobíl města pražských husitů a v krvavé bitvě u Malešova se proti němu a orebitům dokonce spojili Pražané, umírnění husité a katolíci. I tak ale Žižka vyhrál. Pak vyrazil na katolickou Moravu, ale při oblehání Přibyslavy ho skolila nemoc. Jeho stoupenci si po jeho smrti začali říkat sirotci a tu Přibyslav nakonec dobili. Novou hlavou radikálních husitů se stal Prokop Holý. Katolíci uspořádali druhou, třetí a čtvrtou křížovou výpravu, ale všechny byly mizerně zorganizované a husité se naopak dokázali spojit, takže slavili řádu důležitých vítězství. Třeba u Ústí nad Labem, u Tachova a u Domažlic. Říká se, že tam stačilo pořádně nahlasa a zpívat popivek, k jsou boží bojovníci a katolíkům to nahnalo takovou hrůzu, že radši utekli. Po těchto úspěších doma se husité odvážili i na výpravy do Německa, Rakouska, Uher, ale i k Baltu. Při těchto tzv. spanilých jízdách šířili své přesvědčení mezi místními, ale hlavně loupili užitečné zásoby a ničili církevní majetek. Církev usoudila, že další křížové výpravy nemají smysl a zvolila místo toho cestu diplomacie. Zástupci usitů byli pozváni na katolický koncil v Bazileji a zase se kvůli tomu rozhádali. Někteří byli ochotní hledat katolíky kompromis, ale ti radikálnější si nenechali do ničeho mluvit. Tyhle dvě strany se roku 1434 střetly v poslední velké bitvě u Lipan a radikální tábory té a sirotci byli poraženi. Jednání s bazilejským koncilem tím pádem mohla pokračovat a vyvrcholením byla tzv. bazilejská kompaktáta. Podle nich bylo husitům dovoleno přijímat pod obojí a aspoň částečně církev přijala i další pražské artikuly. Kompaktáta uznal i Zygmunt a husitého za to konečně přijali jako českého krále. Poslední nejradikálnější husita, který se s tím pořád nechtěl smířit, byl Jan Roháč z Dubé. I toho se ale podařilo na jeho hradu Sion zajmout a potom pověsit. Závěrem tedy můžeme říct, že husická revoluce byla vlastně docela úspěšná. Nepodařilo se sice reformovat celou církev, ale kalešnická víra byla tolerovaná a hlavní požadavek husitů splněný. Úplnou tečkou za válkami pak byl náboženský mír, který uzavřeli katolíci a kalešníci o 50 let později. Jinak to tu ale tehdy nebyla žádná sláva nemohli jsme moc obchodovat s zahraničím, cizinci odešli z Pražské univerzity, byla zničena spousta uměleckých děl, ale především tu řádil mor a kvůli husickému rabování taky hladomor. Takže počet obyvatel českých zemí během 15. století asi o třetinu klesl. Příště se podíváme na to, co se dělo v našich zemích po husitech, takže na vládu Jiřího Spoděbrat a Jagelonců. Moc děkujeme našim příznivcům na Patreonu a obzáč pak Ondrovi, který se stal naším prvním mecenášem. Taky děkujeme všem, kteří nám přispěli tlačítkem díky tady pod videem a taky vám všem, co nás sledujete a odebíráte. Mějte se krásně a zatím ciao ciao.